Je tady rybník Seals, dáme to. Ale je možná video na YouTube. Jsme tady na dirtbikeu ve ŠTBK. Nebudu tady říkat, s kým jsem, protože nevím, jestli chci být na kameře, ale jsem tady s nějakýma lidma a jdeme prozkoumat takzvanou základnu bejsku na dirtbike. On si to zavřel, kámo. Takže tady můžete vidět nějakou náznaky nějaké stavby. Mám takový pocit, že to jde až 15 metrů jakože do hloubky. Pod zemí to je. To jsou nacistické bunky opuštěné. No takže tady můžete vidět taky provizorní plotek, kdybych do toho jednou kopl, tak se to rozpadne. Jinak dobrý, jako cením architekturu. Jakože má to pojištění, má to Má tady zámek, týpek. Dobrý dveře. Dobrý. Píče, já to jak mám, kurvo, přejít. A ty, počkej. Hej. Hej, ale kámo. Co to je, vole? To vypadá jak nějaký ten, vole, kanister. Na polivku, vole. Helmica. Takže tady, jak můžete vidět, tak tady se týpek chystá kopat vchod, vole, do podzemí. Což ale kámo může být hodně ku. Něco tady vykope, vole. Akorát nevím, kam se dokope, no. Protože tady pod tím je pískárna. Tady to zrkám. Takže... Cením za architekturu. Tak tady jdeme dál. Takže... Kuba, vole, se rozjebal dvakrát po sobě. Zdar ještě natočím, tady, že tady je vyhlídka. Tady můžete vidět ten berg. Takže tady se vrátíme zpátky z téhle zóny. Takže jakože možná to tady ještě půjde projít s Chase Piecem a Kaprem. A uvidíme, co se tady z toho vyklubí. Tady takový žebřík. Dobrý. Chtěl bych ještě se podívat na tady ten mechanizm, jak to funguje. Čistě jakože kolikos. Zabikos, zemos. No. Takový klasik stylos, prostě majzneros. Klasik, ano. Do piče, nechci to zničit. Ale jakože kdyby na nás tady byla zautočili Němci, tak krásná obraná linie. Takže mu to tady můžete přijít omrknout. Myslím si, že... Je bingo. Okay.